kterých potom člověk dokáže hodně dlouho žít. Já nejsem se svým životem spokojená, protože se mi zdá, že taky nějaký nenaplněný a zdá se mi, že žiju ze dne na den a nějak izolovaně od lidí, že se k ním nedokážu přiblížit a zrovna tak oni to nedokážou zase vzhledem ke mně. Je tady nějaká nedůvěra k lidem a vůbec i k věcem, k mému konání a nebo zase ke konání druhých lidí. Pro co bych chtěla žít? Abych prostě byla platným členem lidské společnosti. Abych prostě mohla nějakým způsobem konat v životě dobro. A čeho se bojíte v životě? Čeho všichni nějak se máme vystříhat v životě? Abychom špatně nereagovali na různé situace. Čili abychom sami druhému neubližovali. Protože jsme velmi nakloněni k tomu, sami druhým lidem ubližovat a sami pocitovat, že druzí lidé nám ubližují. No já myslím, že jedna z takových věcí, které člověka prostě v životě na něho můžou působit dost negativně, je prostě takový nezájem v ostatních lidí od toho člověka. Tak jsme kdysi debatovali o těch hodnotách. Tak oni, říkám, že existují jisté hodnoty, které, pro které se dá žít. Které to jsou? To je to jsou. Láska. Krása. Nějak poznávat, chápat lidi a nějaké mít rád. Jsi na světě nebezpečný. Nebezpečný. Samota. Co nejméně snášíte vy? Nejméně snáším. Někdy lidi. Tak já jsem přesvědčen, že člověk ve společnosti prostě nemůže existovat nějak odděleně. A za prostě nejlepší lidskou vlastnost pokládám lásku. Na duši přirozeně nevěřím, ale všechno, čím se člověk projevuje, anebo co můžeme na člověku pozorovat, je výrazem jeho duševního života. Víte, kdybych si byla tenkrát vzpomněla na mámu, jo, tak jenom vzpomenout si na ní, tak bych to nikdy neudělala. Udělala jsem strašnou hloupost, která mě mrzí a ze kterou... Poslední si pamatuju, že jsem udělala na celou modrý nebe. To já nevím ani, jak se to stalo, já vím. Jenom když jsem se probrala, jsem na celou viděla nějaký skály takový veliký a oni to byli lidi. Nejvíc si cením si přátelství. To asi jsem došla k názoru, že to je jediná hodnota. Vůbec. Mezi lidma teda. Nikoliv teda láska, myslím přátelství. Proč láska? To se mi zdá sobecká. Tak jaký přátelství teda? Takový svobodný na stejný úrovni a naprosto nezávislý, ale přitom maximální, já nevím, jak bych to řekla. To nevím, já jsem na to snad mladá, já pořád hledám, co drží lidi nad vodou, to nemůžu pochopit. Někdy si myslím, že snad to, že nepřemýšlej, že jsou prostě jenom lidi nějak živočichové, protože živočichové ty se žijou prostě, aniž by to věděli. No já si nevěřím a mám strach, když jsem s jinýma lidma. Ano, když mi je to lepší zase být sama, než s lidma, s kterými bych měla nějak trpět, takový přehnaný a velký, ale to, že mě to otravuje mluvit. Potřebuje, no.
No, že je lepší, když kdyby se dalo najít něco. Já myslím, že by to šlo. Nějaký přístroj, který by navodil želím, co jestli frekvenci mozku, nebo co na frekvenci toho druhého, že by se vůbec nemusel mluvit a dalo by se to sdělovat nějak přímo, no. Protože ty slova jsou často nevhodný, aspoň já to teda pocítil, někdo ne třeba. No, já si myslím, že na naší zdravotnické úrovni se s tím snad dá dělat jenom tolik, že se těm lidem pomůže, ale snížit ten výskyt těch sebevražd, nebo ty neurózy, jak říkáme, myslím, že by šlo snad jenom z toho, nějak tak z toho celkového pohledu, z toho nejvyššího, při organizaci vůbec našeho života, z těch zlepšení těch vzájemných vztahů lidí snad. Čili to je jeden z problémů moderní psychoterapie. My jsme kdysi věřili, že člověka úplně předěláme, dneska jsme už podstatně skromnější a my se snažíme alespoň nějak tomu člověku pomoct, aby rozumně se protoukl životem s tou výbavou, kterou si ve svém raném dětství obvykle získal. Já si myslím, že pro život je velmi důležité, aby se člověk nebál a aby nekradl. Člověk se od přírody bojí. Když se v něm strach pěstuje, páše se na člověku zločin. Člověk, to bych se bál definovat. Ještě budoucností.